podstatě jsme se zasekli u první věty Aristotelovy metafyziky a celé naší setkání jsme ji věnovali. Takže dneska bychom měli pokračovat dále v tom textu a v jeho analýze. Takže kdo z vás má český text, tak já bych jenom přečetl pár těch řádků, kterými bychom se měli zabývat. Čili, že jo, ta první věta je: všichni lidé od přirozenosti touží po vědění, a pokračuje Aristoteles, známkou toho jest záliba v smyslových věmech, v nichž si libují pro ně sami, aniž hledí k jejich potřebě. Zvláště to platí o věmech zrakových. Neboť zraku dáváme přednost takřka přede všemi ostatními smysly, nejen pro jeho praktický účel, nýbrž i bez ohledu na něj. To proto, že tento smysl přispívá k našemu poznání více než smysly ostatní a že nám zjevuje většinu jeho druhových rozdílů. Jo, klasický text, známý, ještě vám tady rozdám teda... Dobře, takže tam si musíme všimnout některých věcí, které jsou důležité. Čili, vemte si, jaký je rozdíl mezi tou první větou a mezi tou pasáží, kterou jsme teďka přečetli. Tam je určitý kvalitativní rozdíl, jo, protože první větou Aristoteles se vyjadřuje k přirozené finalitě lidského myšlení. Jo, tam ten termín vědění se má na mysli racionální rozumové poznání. A teďka najednou přechází tedy ke zmínce o smyslovém vnímání, o smyslové percepci. Není to určitě náhodné, protože to souvisí s těmi gnoseologicko-metafyzickými principy Aristotela. Podle něj tedy to lidské racionální poznání je zásadním způsobem podmíněno smyslovým vnímáním. Jo, a z toho textu tedy vidíme, že tam Aristoteles hovoří o jakési zálibě ve smyslových věmech. Jo. Takhle, podle komentářů, ještě on tady říká, známkou toho jest záliba ve smyslových věmech. Čili ten termín známkou komentátoři považují, nebo říkají, že ta intence Aristotela je, že ten termín známkou je důkazem toho. Je to semanticky ekvivalentní k termínu důkaz, jo? Určitý důkaz. Dobře, ta záliba, co se myslí tou zálibou? Zase určitě, když to budeme číst ve světle Aristotelových metafyzických principů, tak se v žádném případě nejedná o nějakou povrchní emotivní naladěnost. Jo, to asi záliba. Ale je to radost, by se dalo říct, která je spojená s naplňováním přirozené finality. Je to radost, která je spojená, řekněme, s činností operativních potencí, které se odehrávají, řekněme, v souladu se svou přirozenou finalitou. Čili když si vezmeme třeba Aristotelovu etiku, tak že jo, tam on operuje třeba s pojmy radost a dokonalost. Tu dokonalost on vidí, řekněme, ve fungování operativních potencí člověka ve shodě s přirozenou finalitou, a to je vždy, nutně říká Aristoteles, doprovázeno s určitou radostí. No, čili tady ten termín záliba má tento význam. Jo, má tento význam. Čili protože pro člověka smyslové vnímání je naprosto přirozené, čili v momentě, kdy člověk aktivuje svoje smysly v souladu s určitými přirozenými normami, tak, říká Aristoteles, je to spojeno se s určitou radostí, jo, s určitou zálibou. A teďka on říká, že lidé nacházejí v zálibu ve smyslových věmech, v nichž si libují pro ně sami, aniž hledí k jejich potřebě. Čili tady je důležité, pak to budeme analyzovat trošku ještě hlouběji, tu pasáž. Tady Aristoteles, řekněme, vyzvedá ten aspekt lidského poznání smyslového, který můžeme nazvat jako neutilitaristický, jo, neutilitaristický aspekt. A ještě během první kapitoly tomuto problému bude věnována určitá pozornost, čili tam bychom potom i zařadili nějakou reflexi, zda je to přijatelné nebo ne. Dobře, a říká, zvláště to platí o věmech zrakových, jo,
A tahle pasáž obsahuje Aristotelův názor o superioritě, by se dalo říct, o nadřazenosti zraku nad ostatními smysly. Čili v každém případě Aristoteles říká, že člověk, který je vybaven určitými tedy vnějšími smysly, že Aristoteles tam počítá pět vnějších smyslů, tak on říká, že existuje určitá hierarchie mezi jednotlivými smysly. A na vrchol této hierarchie on klade zrak. Jo, on klade zrak, což samozřejmě může být svým způsobem diskutabilní. V každém případě je to něco, co není typické jenom pro Aristotela, ale pro celou řeckou kulturu. No, pro celou řeckou kulturu, protože se ukazuje, že řecká kultura je kultura vizuální, se říká. To znamená, že ta centralita a důležitost je dávána především zrakovému vnímání. Čili kultura založená na zraku. Když to třeba říká se, že semické kultury jsou auditivní kultury, to jsou kultury, které jsou založeny na sluchu. Jo? Čili semické kultury, židovský národ třeba, jo? Poslouchání slova především. Když to pro tu, řekněme, řeckou oblast jsou primární vizuální věny, ne auditivní percepce. Dobře. Čili co nám tam ještě říká Aristoteles? Dobře, a říká, že řekněme, preferujeme tento smysl zrakový proto, že on přispívá k našemu poznání více než smysly ostatní a že nám zjevuje většinu jeho druhových rozdílů. Dobře, čili Aristoteles chce říci, čili ten důvod, ještě pak se k tomu vrátíme, ten důvod, proč Aristoteles nadřazuje zrak nad ostatní smysly, je ten, že podle něj je to informační kanál, kterým do nás proudí více informací, než skrze ostatní smysly. Jo, než skrze ostatní smysly. Dobře, takže pojďme, čili to by byl takový zatím zevrubná orientace v té pasáži a teďka jde o to jít trošku do detailů. Dobře, první věc, jo, pojďme se zamyslet nad tím, zda skutečně zrak. Takhle, první otázka, existuje určitá hierarchie smyslu u člověka? Což tady on hovoří o smyslovém vnímání člověka, jo, v této pasáži. A myslíte si, že existuje skutečně určitá hierarchie smyslu? Samozřejmě, ta hierarchie musí být stanovena na základě něčeho, čili tam musí Aristoteles uplatňovat určité hledisko, které mu dovoluje říci, že jeden smysl stojí v té hierarchii výše než jiný smysl, čili Aristoteles by řekl, ten smysl je dokonalejší než nějaký jiný smysl. Dobře, pro Aristotele, myslíte tedy, zdá se, že ano. Jo, zdá se, že ano. Čili existuje, u Aristotela existuje triáda smyslů, které jsou na, řekněme, nižší úrovni, a pak jsou dva smysly, které jsou na vyšší úrovni. Jo, čili hmat, jo, na jedné straně, čich a chuť jsou smysly, které v té smyslové výbavě člověka, podle Aristotela, patří k nejméně dokonalým. Pak se budeme snažit argumentovat ještě proč, a zda je to tedy pravda, a pokud pravda, tak jaké jsou důvody. A potom sluch, ano, sluch a zrak jsou nejvíce dokonalé smysly a Aristoteles před tím sluchem preferuje ten zrak. Dobře, jestliže chceme tedy se orientovat v té přijatelnosti nebo nepřijatelnosti Aristotelova výkladu, tak bychom mohli, dejme tomu, přenést to, co Aristoteles říká, do té oblasti našeho prožívání osobního a řekněme nasimulovat nějakou extrémní situaci. Vemte si, že kdybychom stáli před rozhodnutím, zda máme ztratit sluch anebo zrak, dejme tomu. Čili čemu bychom asi dali přednost? Nebude tam jednoznačná odpověď. V každém případě tam nebude jednoznačná odpověď, ale možná, že je pravda, že většina lidí patrně by raději ztratila sluch než zrak. Ne všichni samozřejmě, jo? Ale většina. Čili vemte si, vůbec tyhle ty pasáže celé, první a druhá kapitola první knihy,
jsou silně fenomenologické, no, čili opravdu popisné, a Aristoteles je zakládá takové široké a každodenní zkušenosti člověka. Čili samozřejmě, že můžeme simulovat situaci extrémní, do které dosadíme každého člověka, když uděláme nějakou sumu, tak bychom asi mohli říci, že většina lidí by skutečně raději ztratila sluch, než zrak. Ale proč? Proč tedy samozřejmě? Proto, že zrak se lidem zdá více nepostradatelnější než sluch. No a proč? Asi právě proto, že si myslíme, že zrak je takový informační kanál, kterým do nás vstupuje mnohem více informací, než je sluch. Samozřejmě, je to diskutabilní. Jo? Je diskutabilní, zda zrakem nebo skrze zrak do nás vstupuje více informací než skrze sluch. Jo? Vůbec spory tohoto druhu jsou sterilní, protože se ukazuje, že zrak i sluch, dejme tomu, jsou stejně důležité smysly, a uvidíme, že v tom pozdějším výkladu v podstatě Aristoteles nám prozradí, že to jsou dva nejvyspělejší smysly u člověka a bez jejich fungování správného by člověk nemohl kultivovat filozofii a metafyziku. Protože celá finalita výkladu je, on to směřuje k metafyzice a k metafyzickému poznání. Čili Aristoteles se snaží ukázat, že bez sluchu a zraku, a zvláště bez zraku, nelze kultivovat metafyziku. Dobře. Čili pojďme se zastavit ještě u tohohle problému, pak se podíváme na ten komentář Tomáše Akvinského. V podstatě můžeme říci, že kdyby nám fungoval pouze zrak, tak nejsme schopni dobře identifikovat předměty, které smyslově vnímáme. Protože k tomu, abychom identifikovali předměty, které vizuálně vnímáme, potřebujeme informace skrze sluch. Jo? Stejně tak, kdo pouze slyší a nemá zrak, tak ty auditivní věmy nemohou mít pro něj plnou informativní hodnotu a plnou informační hodnotu, jako u bytosti nebo u člověka, kde sluch a zrak pracují v určité součinnosti. Dobře, uvidíme z toho komentáře Tomáše Akvinského, že on řekne, že on se taky teda orientuje v závislosti na textu Aristotela, na zrak, který všichni platí toho i o sluch, že to jsou nejdokonalejší smysly. Dobře, pojďme udělat takovou fenomenologickou poznámku. Pro Aristotela, pro Tomáše Akvinského, hmat, čich a chuť jsou ve svém vnímání natolik, oni to řeknou takto, nebo když to přeformujeme trošku, ale ta intence je tato, jsou natolik tyto smysly kompromitovány materialitou svých předmětů, že předměty těchto smyslů se v nich, to znamená v těch smyslech, nedokáží vyprofilovat opravdové objekty. A Tomáš bude udávat určité důvody. Kdežto sluch a zrak jsou, jak on řekne, nejdokonalejší smysly. Proč? Protože skutečně předměty sluchu a zraku jsou takové, že jsou vyprofilovány v těch smyslech jakožto předměty. Vemte si, činnostem těchto smyslů spíše náleží pojem, dobře se to vyjadřuje přes pojem cítění. To znamená, hmatem cítím tvrdost tohoto předmětu, jeho chlad, jeho teplotu. Jo? Čichem cítím například jeho vůni nebo nějaký pach, chutí, jo? Chutnám, neboli cítím, by se dalo říct, nějakou chuť toho předmětu. Čili oni by řekli, že to, co je subjektivní, nějaká subjektivní emoce, a to, co je objektivní, je v těchto smyslech velice těžko rozlišitelné. Proto spíše říkáme, že hmatem, čichem a chutí cítíme něco. Ale to, že cítíme něco, znamená, že ten objekt, který vstupuje do té kognitivní zóny těchto smyslů, je automaticky doprovázen nějakým subjektivním hnutím, nějakou subjektivní emocí, a my nejsme přesně schopni
řekněme, klást hranici, která odděluje to, co je subjektivní, a to, co je objektivní. Kdežto o sluchu a zraku bychom se tam bez problémů můžeme použít ten termín vnímání. Víte si, když se podívám ven, tak neřeknu, že cítím ty domy na tom horizontě. Nebo jo, že cítím ty domy na tom horizontě, ne, že je vidím. Čili že je skutečně percipu. Jo. Stejně tak, když slyším něco, neřeknu, že cítím kroky na chodbě, ale že je slyším. To znamená, že tam se ukazuje, vidíte, že i v tom užívání těch slov už je patrný určitý fenomenologický rozdíl, který je významný, ale jo, že to, co je subjektivní a to, co je objektivní, v těchto případech je dobře rozlišitelné. Jo. To znamená, že ta distance mezi objektem a subjektem v těchto případech je mnohem větší než distance mezi úkonem smyslu a objektem smyslu v těchto případech. Tady ve hře je, řekněme, Aristotelova koncepce čeho? Člověka, kterou on pojímá, řekněme, jako substanciální jednotu. Je to substanciální jednotná bytost a je to, řekněme, duchovně tělesná bytost pro Aristotela. Člověk je duchovně tělesná bytost. Čili Aristoteles řekne, lidské myšlení a lidské smyslové vnímání jsou rozdílné, samozřejmě, kvalitativně rozdílné, ale nejsou separovatelné. To znamená, že všechny smysly, by se dalo říct, pracují v okruhu dosahu rozumu. Ale nejvíce se to týká sluchu a zraku. Sluchu a zraku. A pro Aristotela, když se snažíme pochopit vůbec ty jeho důvody, proč on tady nadřazuje jeden smysl nad druhý a proč některé smysly považuje jako nepoužitelné v podstatě pro filozofický úkol. Čili ten termín intencionalita je u Aristotela centrální, čili veškeré poznání pro Aristotela je intencionální, veškeré. No, to znamená i smysly. I tyto, řekněme, smysly poznávají takzvaně intencionálně. Ale co to znamená intencionálně? Uvidíme i v tom komentáři Tomáše Akvinského. Jestliže něco poznáváme, tak Aristoteles by řekl, tak se intencionálně sjednocujeme s poznanou skutečností. Intencionálně sjednocujeme s poznanou skutečností. Dobře, a co to znamená intencionálně se unifikovat, intencionálně se sjednocovat s poznanou skutečností? Tím Aristoteles myslí, že ten kontakt mezi předmětem, objektem a poznávací potencí není fyzický. Není fyzický, ale intencionální. Čili první vymezení intencionality je vůči fyzičnosti, vůči materialitě, jak oni říkají. Čili intencionalita vylučuje materiální komunikaci. Čili oni řeknou, že ten předmět, který poznáváme, v nás není fyzicky, ale pouze intencionální. Čili když poznávám slona, tak mám třeba smyslově, vidím ho, nebo racionálně myslím na něj, tak to znamená, že ten slon je ve mně. Znamená to, že ten slon je ve mně. Oni řeknou ano, protože poznání je imanentní činnost. Tomáš potom řekne někde, že omnis cognitio fit secundum quod cognitum sit incognoscente. Čili platí to pro jakékoliv poznání. Každé poznání se odehrává tak, že to, co je poznané, je poznávajícím subjektu. Čili dochází k určité transpozici toho, co poznáváme, na úroveň našich poznávacích schopností. Ale ta transpozice není materiální. Když poznávám slona, tak kdyby se do mě dostal slon, tak bych dopadl špatně, jo? Čili oni řeknou, pozor, ta transpozice je pouze intencionální. A co to znamená? Že ve mně existuje intence, třeba toho slona, jo? Intence. Dobře, a co to je ta intence? No, co to je ta intence? Ta intence, oni řeknou, že to je reprezentace. Že to je reprezentace.
A reprezentace, jo, to je zase prezencia, je to určité zpřítomnění. Je to určité zpřítomnění toho předmětu. Jo. Zpřítomnění, reprezentace. Dobře. Oni říkají, že ta intence nemůže být hmotná. Ta intence nemůže být hmotná. Protože kdyby byla hmotná, co by se stalo? Tak bych měl hmotnou intenci na jedné straně, jednak těžkou hlavu, že jo? A hmotný předmět na straně druhé. Znamenalo by to, že ta hmotná intence by na nejvíc mohla být pouze symbolem toho hmotného předmětu, ale ne její věrnou reprezentaci. Ne její věrnou reprezentaci. Jo. Byl by to pouze symbol. Jo? Protože co ta hmotná intence, to znamená, to by byl nějaká materiální entita v naší mysli. Co má společného nějaká materiální entita v naší mysli se slonem, nebo já nevím, nebo s papouškem, nebo se stolem, co? Mější úplně to samé jako státní vlajka s Českou republikou. Čili to je symbol, něco vnějšího naprosto. Jasně. Ale já se snažím, dejme tomu, vysvětlit, jaké oni mají důvody. Jaké oni mají důvody. A právě k tomuhle problému, ještě než půjdeme ke komentáři teda té metafyziky, jsem vám udělal jednu fotokopii z De Anima, čili z komentáře Tomáše Akvinského k tomu dílu, který Psyche od Aristotela, jeho o duši, kde myslím, že Tomáš velice dobře vyjadřuje důvody, proč Aristoteles si myslí, že poznání, jakékoliv poznání, není zredukovatelné na nějaký materiální proces. Jo. Dobře. Takže je to ta 680, ale nevím, jestli on vlastně nebude taky. Dobře, ta 680, když se na ní podíváme, co tam oni říkají? No co tam Tomáš říká? Je to perfektní, řekněme, vyjádření Aristotelovy intence v tomto, nebo Aristotelova úmyslu v tomto tématu. Čili ten text říká, quod quidem tali ratione apparet. Čili k tomu můžeme uvést následující důvod. Omne enim quod est impotentia ad aliquid et receptivum eius caret eo ad quod est impotentia et quius est receptivum. Čili on říká vše, co je v možnosti k něčemu a chová se receptivním způsobem k tomu, k čemu je v možnosti, caret eo je zbaveno toho, vůči čemu jest v možnosti a což přijímá. Je to tak? Má perfektní logiku, jo? To znamená, tady je vyjádřeno naprosto přijatelné přesvědčení, že jestliže naše poznání je tedy receptivní a chová se potenciálně, čili je v možnosti vůči svým předmětům, tak musí být zbaveno toho, co je aktem té potence. Protože jinak by ta potence nebyla potence, byla by aktem. Čili rozumíte tomu, jo? Čili tady se apeluje na potencialitu lidských poznávacích schopností, které jsou primárně receptivní vůči... Čili samozřejmě, že to je východisko realistické, které Aristoteles uplatňuje a Tomáš Akvinský také. A v rámci toho realismu on se potom snaží ještě nějakým podrobnějším způsobem argumentovat. Jo? Čili jestliže je něco v možnosti k něčemu, tak je to oni řeknou karet, jo, to znamená, je to vyprázněno od toho, k čemu to je možnosti. Jestliže mám možnost se naučit čínsky, to znamená, že ta možnost neobsahuje aktuální znalost čínštiny. Jo? A tohle to platí obecně pro smyslové poznání, že jo, pro racionální poznání. Dobře, on dává nějaký příklad. Sicut pupila, quae est impotentia ad colores, et est receptiva ipsorum, est carens omni colore. Jo? Čili ta pupila, dobře, a tady to přeložme jako volně, jako zrak, jo, který je v potenci k barvám, a je chová se receptivně vůči této dimenzi soucího, est carens omni colore, je zbaven jakékoliv barvy. Ale
nakolik je, jo, ne, že by oko nemělo žádnou barvu, že jo, samozřejmě, že má nějakou barvu, ale nakolik je to potence poznávací, tak v tom ohledu musí být zbavená primárně toho, co má teprve přijmout, protože je v potenci, jo, dobře. Sed intellectus noster, sic intelligit, intelligibilia, ale náš intelekt tak, řekněme, chápe to, co je pochopitelné, quod est in potentia ad ea et susceptivus eorum, že je v možnosti, v potenci, vůči všem těmto pochopitelným skutečnostem, jo, susceptivus eorum je to samé, že je receptivní vůči ním. Sic ut sensus sensibilium, a stejně tak, jo, smysl se chová pasivně, čili v potenci, v možnosti vůči všemu, co je smyslově vnímatelné. Ergo caret omnibus illis rebus quas natus est intelligere. To znamená, že je zbaven, řekněme, všech těch skutečností, které může přirozeně chápat. No. Nakolik je to tady poznávací potence. Cum igitur intellectus noster natus sit intelligere omnes res sensibiles et corporales, a protože náš intelekt přirozeně může chápat všechny smyslově vnímatelné skutečnosti a hmotné skutečnosti, necesse est, je nutné, quod careat omni natura corporali, je nutné, aby byl zbaven veškeré hmotné přirozenosti, sic ut sensus visus careat omni colore, jako smysl zrakový je zbaven jakékoliv barvy, propter hoc quod est cognoscitivus coloris, kvůli tomu, že řekněme, poznává ty barvy. A teďka dává příklad. Sic ut lingua febricitantis, jako jazyk někoho, kdo má horečku, quae habet aliquem humorem amarum, jo, a ten jazyk, když má někdo horečku, tak on říká, že má jakousi pachuť trpkou, non potest recipere dulcem saporem, nemůže vnímat s tím jazykem něco sladkého, jo. Sic etiam intellectus si haberet aliquam naturam determinatam, tak také náš intelekt, pokud by měl nějakou, řekněme, přirozenost determinovanou, a myslí se tím materiální přirozenost determinovanou, již určenou, illa natura con naturalis sibi prohiberet eum a cognitione aliarum naturarum. Tato přirozenost, a myslí se hmotná přirozenost, která mu by byla tedy vlastní, by mu znemožnila, aby poznával ostatní přirozenosti. Jo? Čili jinými slovy, jo, kdyby zrak nebyl zbaven na své poznávací úrovni těch dimenzí reality, které má teprve přijmout, a byla by tam už nějaká barva třeba, no tak je to jako když máte růžové brýle a všechno už filtrujete přes růžové brýle. Jo? Stejně tak, kdyby měl intelekt, on říká, na té poznávací úrovni nějakou hmotnou strukturu, tak všechno už v každém poznávacím úkonu filtrujeme přes tu hmotnou strukturu. Čili je to v podstatě a priorismus, že jo? V momentě, kdy intelekt má nějakou předem determinovanou strukturu, tak ta struktura je, řekněme, přítomná v každém úkonu a všechny údaje, které do nás vstupují, tak jsou strukturovány tou predeterminací intelektu. Prosím? Nebyla by, jasně. Čili to by pak musela nastoupit nějaká kritická reflexe noetická, že jo, zhodnocení, ale jo, samozřejmě, kterou oni nedělají, jo, protože dejme tomu nějaký a priorismus v tehdejší době, že jo, nebyl vypracován, ale tady je zajímavé to, že si uvědomují, oni jdou přes ten pojem potenciality a receptivity. V momentě, čili oni mají důvody, Aristoteles má důvody, Tomáš Akvinský má důvody k tomu, že naše poznání je objektivní. Jo, protože oni vědí, že třeba skeptické pozice jsou vnitřně kontradiktorní. To Aristoteles, že jo, v té čtvrté knize naprosto jasně uvádí, Tomáš zná tyhle ty pasáže, že jo. To znamená, jestliže, ne, i když to není úplný důkaz, že jo, samozřejmě, ale pro ně to bylo dostatečné, jestliže jsou přesvědčeni o tom, že naše poznání je objektivní, to znamená, že je receptivní. Jestliže je receptivní, je v potenci, a jestliže je v potenci, tak musí být zbaveno všech struktur, které je schopno poznat. Jo?
Čili, jo, to je v podstatě, to jsou určité důvody, které ospravedlňují to, co v tom komentáři třeba k metafyzice najdeme často, když Tomáš říká, že poznání je imateriální proces. Když potom v konkrétnu potom má jaksi třeba diskutabilní nějaké důvody, tam on uvádí, ale... Tohle se myslí na jakýkoliv poznávací úkon. Pro ně i hmatový úkon, pokud i hmatový úkon je intencionální, to znamená, že do toho kognitivního, řekněme, do té kognitivní zóny hmatu vstupuje nějaký objekt. Čili je to poznání jiného, nakolik je jiné. To je další, dejme tomu, definiční znak, který Aristoteles spojuje s poznáním. On říká, pokud je poznání objektivní, jakože je, a udává důvody, třeba v té čtvrté knize metafyziky, tak říká, poznávací úkon se týká jiného, nakolik je jiné. Nakolik je jiné. To znamená, je to úkon, který nevnímá sám sebe. Čili zrakem, řekne Aristoteles, vidíte svoje vidění, no nevidíte svoje vidění, zkuste vidět svoje vidění, jaké je, pěkně zelené nebo červené. Je v následné reflexi, jo? V následné reflexi určitě, jo? Ale že jo, třeba u těch smyslů on říká, že jo, hmatáme něco jiného od sebe, ale potom je tam třeba i nějaká autopercepce, že hmatáme svoje hmatání také, jo? Ale v momentě pro Aristotela samozřejmě i smyslové vnímání je zásadně principiálně objektivní. Protože pokud by někdo řekl, že smyslové poznání je neobjektivní, tak v Aristotelově pohledu je to kontradiktorní výrok. Jo? Samozřejmě právě proto, že on řekne, že neexistují žádné obsahy rozumu, které by nebyly filtrovány smyslovým poznáním. Čili i výrok, naše smysly jsou neobjektivní, jsou podmíněné smyslovým poznáním, čili když řeknu, že smyslové poznání je neobjektivní, tak tento výrok se stává okamžitě autokontradiktorní. Jo? Čili Aristoteles je přesvědčený. Tohle je dobrý důkaz za předpokladu, že skutečně neexistují obsahy mysli, které by nebyly získány ze smyslového poznání. Jo? Čili třeba... Ano. To je právě ten můžený předpoklad, protože pokud se byly vrozené ideje, souhladu, který je skutečností, tak... Jasně. Pak jsou taky tak determinované, tam jasně, jasně, jasně. Vrozené ideje, přesto by poznávalo, že je pravdivě a není to vyvrátené. Jasně, jasně. Ale komentujeme Aristotela, že jo, a Aristoteles, dejme tomu, nepřijímá ten Platónův názor, že existují vrozené struktury v podstatě, jo, řekne ne, to, co se dostává do našeho myšlení, tak je zásadním způsobem podmíněno smyslovým vnímáním a za tohoto předpokladu nelze, řekněme, zastávat pozici, že smyslové poznání je neobjektivní. To je kontradikce. To nedokazuje. Dalo by se říct, že on se spokojuje Aristoteles s tím, že nějakým způsobem argumentuje proti tomu separatismu ideí. Tím pádem on řekne, že tím už jaksi nepřímo je verifikována jeho teze o napojenosti lidského rozumu na tento hmotný svět skrze smysly. Ale nemá vypracovaný důkaz žádný, to je pravda. A později ho někdo vypracoval? Já teda osobně nevím, nečetl jsem nikde nějaký důkaz, který... můžeme se snažit ho vypracovat teda, jo? Mm-hmm. Čili ten důkaz musí vyvrátit možnost takzvaného a priorního obsahu našeho myšlení. Mm-hmm. Vrozené ideji. Přesně. Čili a priorismus, jo, v Kantově smyslu. Jo, čili on tam dává a prioritu smyslu, Kant, a prioritu rozumu, jo, a prioritu intelektu taky. Dobře. Tam je problém, že jo, to jak jsi říkal, že noeticky je naprosto nezjistitelná tato struktura. Jo. A zase tam okamžitě zdá se, že naskakují kontradikce, protože a priori struktura, dejme tomu, je subjektivní struktura, která je subjektivní, kterou kladu do opozice s tím, co je objektivní. Jo?
Ale v momentě, kdy reflektuji tu apriorní strukturu, tak se od ní snažím distancovat od toho subjektivního aspektu a reflektuji to objektivní. A tam naskakuje okamžitě kontradikce. Čili se skutečně zdá, že v momentě, kdy chce někdo hájit a priori strukturu poznávacích schopností, tak jde okamžitě do kontradikce. Protože je pravda, že on tu a priori strukturu, ten filozof, jak ji bude vymezovat? On ji stotožní se subjektem a řekne, že to je to, co je skutečně subjektivní a to, co stojí v opozici vůči tomu domněle objektivnímu, anebo jak řekne Kant, že je tady nějaká objektivní dimenze, jo? Ten materiální aspekt a ten formální je na straně subjektu. No ale v té autoreflexi, kdy se snaží odhalit to, co je subjektivní, tak to dělá tak, že v tom úkonu autoreflexe není podmíněn tou a priori formou. On se o ní potřebuje distancovat a říci, ano, objektivně to je tak, že mám subjektivní struktury, to je kontradikce. Čili tam by byla ta kontradice. Čili touhletou cestou by se dalo vyvrátit, že a priori struktury poznávacích schopností nejsou možné. Tady určitě k tomu racionální poznání nějaké smyslové poznání, že tam přece jen, aby se ten problém automatizoval, tak musí být nádherná z toho smyslu minimální. Otázkou je vlastně, jestli vlastně myslel nějak separovat, takže je to hlavní struktury z hlediska nějakého poradce na zírání, když se vyvrátí, jsou tam, kdo dochází k kontradikci a z hlediska toho smyslového vnímání, protože pokud to máte, že ty logice, že vlastně vypadá problém, protože když pak, že člověk vidí, že kdyby vlastně neviděl, tak by nemohl tematizovat vůbec problém vidění a toho. Ale ve smyslu to není dost možný, ne? Tak, my by se to mohli snažit obejít, takže řeknou ano, pro základní aktualizaci našeho myšlení potřebujeme stimul takzvaně jakoby zvenčí, že jo? To znamená skrze to smyslové poznání, ale v momentě, kdy naše mysl začne fungovat, tak je, jo? A je to ten mechanismus, ta aktualizace našeho vědomí myšlenkového je spuštěna skrze tedy smyslové vnímání, tak v momentě, kdy to začne myšlenkově fungovat, tak jsem schopen si povšimnout už vnitřní autoreflexí, že jak říká Cartesius, že některé ideje jsou receptem, jo, a některé jsou ináte. Čili samozřejmě, že pro to základní spuštění myšlení budu potřebovat smyslové vnímání. Ale v momentě, kdy to začne myšlenkově fungovat, tak najednou začnu objevovat nějaké struktury myšlenkové, které neodpovídají těm vstupním datům, které do nás proudí skrze smysly, čili on řekne, tak je to hrozené. No, čili on řekne, ano, jsou naprosto nutné, to smyslové vnímání je naprosto nutné, ale tím se základně aktualizuje naše myšlení. Ale v momentě to myšlení, kdy začne fungovat a začne se orientovat samo v sobě, a začne rozlišovat, co pochází ze smyslového vnímání a co nepochází. No. No, protože Descartes to má, jo, tohleto, přesně tuhletu reflexi. Ale zdá se, že bezrozporně není tvrditelná, jo, afirmovatelná možnost a priori výbavy, jak na úrovni smyslu, tak na úrovni rozumu. No, protože to je něco, co subjektivně, naprosto subjektivně a transcendentálně a nepřekročitelně, řekněme, strukturuje ten poznávací úkon. Ale v té autoreflexi, když to chci zjistit, tak se od toho musím distancovat. Čili ta autoreflexe nesmí být zatížena tou a priori strukturou. Protože to znamená, že je objektivovaná. Jo, je objektivovaná, ale ona má zůstat na straně subjektu. Prosím? Jak to myslíš? A takhle, myslíš, že ten problém sebe pozná? No. Čili to se dělá problém. Operativní potence, no. Teďka přesně asi nechápu, jak to myslíš. No.
všechny poznávací schopnosti musí být bazen toho, co Jo, takhle, ten ty apeluješ na možnost sebepoznání, čili sebezbavenost určitá. Takhle, ten Aristoteles, jo, i ten Tomáš, v tomhle tom oni se shodnou, jo, Tomáš a Aristoteles se shodnou v tom, že za daného stavu věcí, jo, to znamená naše aktuální situace, ve které poznáváme jakožto, řekněme, bytosti, které mají rozum a který pracuje v vazbě na smysly, tak co je rozum, nejsme schopni poznat. Nejsme schopni poznat, protože, že jo, on řekne, rozum je v potenci, v možnosti k poznání, je to otevřenost, že jo, vůči skutečnosti jako celku. Dobře, čili není možné, aby rozum poznal sám sebe bez předchůdné aktualizace z oblasti, kterou on sám není, jo? Čili oni, že jo, na tom třeba v De Veritate to máš, na to má ty reflexe, to znamená, aby rozum mohl reflektovat sám nad sebou, tak potřebuje být aktualizován. Ale sám ze sebe je v potenci, čili ta aktualizace je dána čím? Že má nějaké myšlenkové obsahy, které jsou intencionální, to znamená, které reprezentují něco jiného od toho racionálního aktu. Dobře, ale v momentě, kdy ten rozum začne reflektovat sám na sebou, no tak neustále naráží na to, co reprezentuje něco jiného než ten rozum. Proto Tomáš říká, esence věcí jsou nám zásadně nepoznatelné a řekněme nepřístupné, a to samé platí o člověku. I když člověk je schopen introspekce, tak protože výchozí bod je potencialita našeho rozumu, tak nejsme schopni pochopit, v čem spočívá esence rozumu. Protože ta aktualizace je dána reprezentativními pojmy, ty pojmy jsou intencionální, to znamená reprezentativní, a reprezentují vždy něco jiného, než je ten racionální úkon. Čili on říká, nemáme reprezentativní pojem toho našeho rozumu. Protože všechny myšlenkové obsahy reprezentují něco jiného, než je ten myšlenkový úkon. Jo? Čili v té autoreflexi rozum naráží na myšlenkové obsahy, které jsou intencionální a reprezentují něco jiného, než ten rozum. Tak no, takhle, no, že jo, Tomáš použil ten termín, že intellectus intelligit sum intelligere, jo, čili že rozum rozumí svému rozumění, jo, ale v čem spočívá esence rozumění, to přesně nejsme schopni odhalit. Jo, samozřejmě to odhalujeme jakoby rozumět znamená, že jo, ta inteligence, že se snažíme pochopit propriety předmětů, které se stávají, řekněme, tématem našich reflexí, že jo. Ale co to je rozum, jakožto potence, říká, to vůbec nemáme šanci vědět za tohoto stavu. Čili on zase je v tomhletom důsledním, nebo jsou v tomhletom důsledním. Jako materia, prima, vlastně, taky kterou nemáme. Oni dělají tu analogii, no, že tak jako existuje materia prima, tak ten intelekt, nakolik je v té výchozí potenciálitě, tak jak materia prima, a je to nepoznatelné pro nás. To je pravda. Jo, čili tohle je taková opravdu vzorová pasáž, kde Tomáš dost šťastně vyjádřil to přesvědčení Aristotela, jo, on tady to řeší jako na té materiální úrovni, čili materiální struktura, ale můžeme to rozšířit na jakoukoliv a priori strukturu. Přesně tak, jo. Tady je to řešeno v té materiální oblasti, ale v momentě, v té diskuzi s nimi, že jo, Aristoteles samozřejmě by řekl, já to myslím na jakoukoliv strukturu, jo, to máš taky. Dobře. Takže to je toto, tak tady bychom se podívali teda na Tomáše, protože komentář, kde jsou zajímavé momenty a kde jsou jako úsměvné momenty, naprosto překonané, je to mix opravdu, jo, mix, a to je typické pro ty, zvláště pro ty první dvě kapitoly, kde je ta dobová zatíženost,
Tomášova myšlení na jedné straně a takhle některé ty průniky, které jsou přijatelné i v dnešní době. Dobře, tak myslím, že ta pětka, že jo, je to ta pětka, jestli to máte, on říká, de inde ostendit quod proposuerat per signum, jo, čili začíná komentovat druhou větu, a poté ukazuje to, co nám předložil per signum, jo, to je to známkou toho jest. Quiacum sensus ad duo nobis deserviant, protože smysly nám slouží k dvěma, řekněme, mají dvě funkce, scilicet ad cognitionem rerum, čili slouží k poznání skutečnosti nějaké, et ad utilitatem vitae, a k užitečnosti, k